Ahoj všichni, pokud znáte počítačovou hru The Cave, určitě znáte i tuhle dvojku, The Twins. Dvojčata, která nemají rádi své rodiče a pokouší se je zabít. Ty se dnes pokusím jako první mé Halloween série stvárnit. Udělám si culík, aby mi vlastně nepřekáželi. Nanesu na obličej krém, na který se bude lépe roztírat bílá tuška, protože budeme bělit pleť. Nezapomeňte ani na krk. Teď už si vezmu bílou. Pokud máte bílou barvu na obličej, máte výhodu. Já mám jen bílou tušku, takže ji dám na zápěstí a poté make-upem namíchám konzistenci. Já jsem ze začátku roztírala štětcem, ale protože tenhle štětec není na make-up, takže dělá fleky na obličeji tím, že se ohýbá, takže nakonec stejně vyhrála ta houpička. Protože jsem chtěla víc bílou pleť, opakovala jsem tenhle proces několikrát, ale místo make-upu jsem používala krém. Je to lepší. Vybělte, dokud nebudete spokojeni se svou bílou pletí. Opět myslete ale i na krk. Teď korektor. Zakryju s ním kruhy pod očima. To, že je o dost tmavší než naše pleť, nevadí. Stačí pořádně rozetřít a ono to nepůjde vidět. No a celé dílo zapudrujem, aby déle vydrželo a aby pleť nebyla hrubá, nebo jak bych to řekla, prostě od té tušky je ta pleť taková zvláštní, takže i proto používáme pudr. Vykonturuju lícní kosti bronzerem, docela dost a viditelně. Pokud to přeženete, až tak to nevadí, bude to vypadat jako modřina. Můžete klidně vykonturovat i nos, to je na vás. Teď jdu na oči a jako první použiju bázi pro výdrž stínu. Až budete bázi roztírat, můžete nad i pod víčko. Tam budou stíny taky. Dále použiju černou tušku. Já používám přímo na obličej, se kterou udělám oblouk kolem očí. Budou představovat oči. Tudíž, když oči zavřeme, budou jakoby otevřené, jestli mě chápete, a jestli ne, tak to pak pochopíte na konci. Aspoň teda doufám. Vnitřek vyplním světle růžovou. Dvojčatům totiž oči září růžově. Nevyplňujte ale oční víčko. Tam půjde bílá. Jak už jsem řekla, vezmu bílou. Klidně vemte stín a namalujte s ním celé pohyblivé víčko. To bude jako čočka. Pokud máte bílou řasenku, tak s ní namalujte i řasy. Já, protože bílou řasenku nemám, tak jsem jakoby ty řasy taky namalovala tou bílou tuškou, protože ty řasy to tam kazí a pak to moc nejde poznačit, co jsou ty oči, takže pokud máte bílou řasenku, tak si namalujte řasy bílé. Já jsem černé oblouky kolem očí ještě zvýraznila černým stínem, protože černá nebyla dostatečně sytá. Jdeme na obočí. Já mám úplně jiný tvar než The Twins, takže si ho zvýrazním, ale druhou půlku neudělám tak tmavou jako tu první. To bude vypadat, že mám obočí kratší, což The Twins mají o dost kratší obočí než já. A pokud máte podobný tvar jako oni, tak stačí jenom obočí vyplnit. No a poslední jsou rty. Tam použiju korektor, protože barva rtu má být pleťová. Já jsem ale použila i bílou. Vypadá to, že mám žlutý zuby, protože pusa je bílá, ale to vypadá u všech.
Jak vidíte, teď jsem se držela spíš svojí fantazie. Utáhla jsem si tedy pusu černou tuškou a zvýraznila i prostředek rtů. Nakonec jsem trochu vyplnila i rty, ale to je na vás, pak už si to můžete klidně udělat ty rty podle sebe, nebo podle mě, nebo podle Dotwin. A je hotovo, jak se vám Dotwin líbí? Pokud máte, určitě si vezměte jiný outfit. No, my jsme malovali, takže jsem si šaty vzít nemohla. Ahoj.